Dnešním hostem je Jirka Urban. Nazdar. To je ten originální. Pak je to ještě jeden Jirka Urban. To je kopie. A to je, jak se říct, to je plagiat. A to hraje v Dimitri. Jirka Urban je ten, co hraje v Arakaini. To byl, ten byl první. Arakain má, a to je teda vlastně, to je otázka, když se chci zeptat, jestli to je dobře nebo špatně, 35 let jako hraje už. No tak dobře je to v tom, že to vydrželi, že jsme to vydrželi. No což o to, že vy, ale co ty fanoušci? Fanoušci naštěstí rostou pořád nový a nový. Jo. To je taková naše klika, že úplně bych řekl takový ty, co jsou naši vrstevníci jako věkově, že ty už teda, a to fakt asi nedávají, anebo jenom některý, takový ty oddaný, ale je dobrý, že prostě nám roste nový publikum. Taky jsme trošku omladili, bubeník, zpěvák jsou prostě o generaci mladší. Zpěvák je mladý, hezký, že jo, takže prostě ty lidi nějakým způsobem na to reagujou. Taky jsme asi změnili trošku žánr, nejsme úplně tak urputní thrash metalisti. Tak to všechno dohromady nahrává tomu, že dokážeme ještě tak relativně nějaký zdobou, no. Ale jako metalista. Těch 35 let samozřejmě na sobě cítíme, já si někdy říkám, tyhle, co tady ještě dělám, jako, myslím, jako na scéně, jo. Ale zase na druhou stranu, Ozzy, Aerosmith, Rolling Stones, vlastně jo, to je jako... Vy jste z této vlastně v podstatě úplně zombie generace, která přežije v tři atomové války, že jo? A jsme, ano, přesně, nás dokud nezastřelí, jak tady budeme furt, ale jsme stejně starý, jsme mladší než Maideni, jsme stejně starý jako Metallica, tak v podstatě, jako, ještě to není tak strašný asi, no. Ale na druhou stranu máš pravdu, přesně tak. Pokud ty lidi vlastně chodí noví, tak no, jako proč vlastně to jako nedělat, že jo? Vás to ještě furt baví. Ne, fakt tam nemáme publikum 50 letý, to jako. A teďkon právě to jsem se chtěl jako zeptat, jo, že vy teďkon vyrážíte nás na turné, který, a to je zajímavý, že jste jako, že hrajete vlastně, že jo, že jedete to samé město, ale dvakrát jako. A tam je asi nějaká finta. Tam je finta, že se nám to tak líbí, že to pak zahrajeme ještě jednou. Ale nejdřív, tak prostě v každém městě, poprvé to zahrajeme bez proudu a po druhý s proudem, aby jsme ušetřili. Takže zkrátka poprvé v životě vlastně historii Arakainu jsme se pustili do takzvaný unplugged verze, což je teda verze jakoby bez, a fakt jakože Španělky, jo? Fakt jakože Španělky. Normální bicí sada teda, ale jinak všechno Španělky, no a jenom naše huby a pomáhat nám budou smyčcový trio, což jsou takový dámy, který se jmenují String Ladies. To jsou prostě ženský, který to umějí a hrajou prostě výborně. A to je ten první koncert, jo? To je ten první koncert a druhý koncert se vrátíme úplně ke kořenům našim vlastně a to, co znají takový ty letitý a dřevní fanoušci z prvních našich dvou desek, tak to budou mít možnost slyšet ten druhý den. Počkej, takže to ale znamená, že vy musíte se nadrtit dvakrát jako dva playlisty různý, takže no, jako dvojitý zkoušky a tak, jako tak, na ústo? No. Jak to zvládáte? Normálně... Takže se už neskoušíte, ne, za ty leta, ne? Jindy v podstatě se připravíme každý doma a pak se sejdeme v Kainu, kde to prostě jenom tak jako párkrát přehrajeme. A pak máme generálku samozřejmě v sále, kde hrajeme první koncert a tentokrát prostě zkoušíme vlastně teďka už druhý týden a z toho máme dřevěný zadky, dřevěný prsty, protože u těch Španělek se sedí, že jo, tak prostě to. No je to jiná práce, vlastně. ale zase je to zajímavý prostě, no, tak objevujeme něco, co zjišťujeme, co vůbec nejde zahrát, anebo co naopak v těch Španělách vyjde třeba jako pozitivně, bavíme se u toho, řechtáme se, pač vlastně uděláme z Arakainu country, dá se říct, že jo. Ale když si jdeme, já nevím, Johnny Cash, no, tak to bylo country, který byl v podstatě Big Beat, že? Jo, ne, o tom žádné, já si myslím, že to je ZZ jako super top, nápad. Že to je country americký, ale je to prostě na telecastry. A mě si myslím, že to je super nápad, že vlastně jednomu člověku prodáte dva lístky na celý víkend. Jako. No. Myslíš, že chodíte sami, anebo ne? No, tak máme takový poznatky, že zhruba tak 60% si kupuje na oba dva dny. Což samozřejmě nevím, jak budou zvládat místní hotely, nebo jestli ty lidi se budou navracet domů, nebo jestli teda v tom městě bydlí, tak je to jednoduchý. Nebo jednoduchý. Jestli pojedou dvor. No, jestli budou druhý den úplně vyřízený z nějakého nonstopu. Ale zkrátka, ten zájem je nadpoloviční, jako na respektive většinový, prostě o oba dva typy koncertu, no. Což je zajímavý. Tak jsem zvědavej, já jsem si říkal, že lidi, kteří by jakoby nevydrželi ty nářezy a takový ty věci a ten rambajs, že spíš se smířejí s tou jemnou částí, jako s tím prvním dnem, ale je vidět, že jsou prostě zvědaví na obě dvě věci, protože je pravda, že vlastně žádná generace neviděla ani verzi bez napětí a mladší generace ani neviděla verzi thrash metalovou. Že v té době nebyla na světě, že jo? No, tak ano, přesně.
se vám teďkon jako hrajou ty fakt 30 let starý věci, jako? Obstojí to ještě jako i vlastně aranžově a tak, že to byla úplně jiná doba, úplně jiný pravidla, víš? Jako musím říct, že zvuk, když jsem si to doma jako cvičil a nějak zkoušel, že mi to hrozně bavilo. Ale já jsem asi trošku jiný typ, protože mě baví si hodně zahrát. Já vlastně vím, že doba je jiná. Mluvili jsme o tom, že dneska už jsou lidi zvědaví jenom na refrény. Že kdyby prostě mezi refrénama nejlépe nebylo vůbec nic a byly refrény, že by se to lidem líbilo nejvíc, že jo? Proto Linkin Park a podobný party mají největší úspěch, protože tam se nějak tak odčeká ta sloka a pak stejně všichni čekají na refrén. Ale my v té době, když jsme byli odkojení takovou tu Metallicou, Slayer a těma partama, tak jsme si tam hráli s mezihrama, notama, vyhrávkama, více hlasy, dvojhlasy, prostě to. Tak to je jediné, co nevím, jestli ty lidi, jestli nová generace to jako udejchá. Ty starý, ty to budou mít asi načtený, stejně jako já mám načtenou Master of Puppets, nebo já nevím, prostě nějakou klasiku, že jo. Tak uvidíme, jak to na ně zapůsobí. Technicky pro ruce to celkem neznamená nic, protože samozřejmě jsme vyhranější, a takže instrumentálně to žádný oříšek není. Zvukově už vůbec ne, protože samozřejmě všechno se zlepšilo, takže už to je v podstatě opravdu o tom dialogu mezi námi a tím divákem. No. Chci říct, začínáte 4.3. Vyrážíte, je to tak? A není to spíš jako 3.3. Já tady mám 4. na tom plakáte. Jo? Já mám tady ten váš plakát. A jestli nemáš ty plakát, ten trashovej a ten unplug, jo, počkej, a jo, pozor, jasně, pozor, to je pro chytrý plakát. Nahoře totiž jsou ty akustiky, no. A dole pod tím jsou ty hlasy. To je právě to, že začínáme v té polní u Jihlavy 3. března, to je unplug, a 4. trashový večer. Teď mě ten plakát trošku zmát. je vidět, že je blbě udělaný. To si nemyslím. Ne, ty máš malý tablet, dej si ho na vejšku. No, počkej. A jo. No, a je to. Hele. Díky za návštěvu, hodně štěstí, a držím palce, vám to dobře padne. Jako. No hurá, výborně. To je fakt krásná věc. Jako. A taky teda, vzhledem k tomu, kolik vám je, vám přeju, abyste i po tom turné byli ve stejném počtu, jako straně byl. To je pozvánka na horor, ty ve, normálně. No, může se při koncertech stát i něco neočekávaného, ne. Někoho klepne konečně Pepka. Počkej, ty, bude 45, budete hrát a budete i furt strašit, já tu pecitím kostek. Hodně štěstí. No, tak díky.